Mráz si v Libereckém kraji vyžádal letošní první oběť. V Hraběticích stavějí sněhový hrad pro děti. Jablonečtí fotbalisté vyhráli i druhý přípravný zápas v Turecku. Kruté arktické mrazy si vybrali v Libereckém kraji letošní první oběť. V Hodkovicích nad Mohelkou včera umrzl starší muž. Celkem mají mrazy v České republice na svědomí už téměř 20 lidských životů. Jen za včerejší den se statistika navýšila o 5 lidí, který mráz připravil o život. Umrzlého muže našli kolem jdoucí ležet ve sněhu za stavební buňkou. Muž byl nalezen v areálu bývalé firmy v Pelíkovické ulici v Hodkovicích. Po příjezdu na místo lékař bohužel musel konstatovat smrt. S největší pravděpodobností došlo k úmrtí v důsledku nízkých teplot a po dohodě s policií byla stanovena soudní pitva. Ohledáním těla bylo zjištěno, že se jedná o 63-letého muže s trvalým bydlištěm v Hodkovicích. Jednalo se o zdejšího bezdomovce, který v krutých mrazech přebýval právě v této stavební buňce na okraji města. Mráz se mu stal nakonec osudným. Přivolaný lékař ohledal tělo zemřelého a neshledal na něm známky cizího zavinění. Nicméně proto, že tělo bylo nalezeno ve volném prostoru, byla nařízena soudní pitva. Dostatek sněhu, upravené sjezdovky, tak to před začínajícími jarními prázdninami vypadá ve většině lyžařských středisek. Pojďme se společně podívat do Špindlerova mlýna. Lyžařská sezóna se po špatném prosincovém počasí konečně rozjela alespoň ve výše položených střediscích, jako je například Špindlerův mlýn. Každá zima je originál, tahle zima se střídá teplo, chlad, nebo aspoň takhle, že na chumeli, protože v podstatě lyžujeme na přírodním sněhu na těch sjezdovkách. Provozovatele vleků, stejně jako hoteliéry, ale trápí zvýšení DPH, i když někteří zatím ceny nezvyšují. Ceny jsme si zvýšit nedovolili, protože bychom odradili naše klienty a kdyby se mělo zvýšit, tak samozřejmě pro nás to bude velký problém. Tak tuto sezónu zvýšenou DPH jsme do cen nepromítli, takže zůstávají ceny už šestou sezónu na stejné úrovni. Zajímavým způsobem se letos změnila skladba objednávek na ubytování. Pozorujeme nový trend, že dříve lidé objednávali zimní dovolenou už v létě a dnes skutečně přijíždí na poslední chvíli, objednávají krátké pobyty na víkend, na 3 dny a musíme se s tím srovnat a musíme být na to připraveni. Ti, kteří by chtěli strávit jarní prázdniny dětí na horách, ještě mají šance, ale musí si pospíšit. Jsou tam ještě volná místa, ale samozřejmě jarní termíny se nám už plní. V loňském roce jsme samozřejmě jarní termíny už teď měli plné, dnes tam jsou ještě volná místa, takže všechny zvu k pobytu do Špindlerova mlýna. Protože právě v našem nejznámějším horském středisku Špindlerově mlýně je čeká kromě lyžařských radovánek možnost i dalšího vyžití. Máme bazén v provozu denně od 10 ráno do 9 večer. Naši hosté mohou teda využít služeb rekreačního bazénu, výřivek, odpočnout si po lyžování, objednat si masáž, zajít si do sauny, prohřát se v páře. Krajská nemocnice v Liberci chce pořídit 2 nové špičkové přístroje, které by umožnily vyšetřit více pacientů a zároveň by byly k nemocným šetrnější. Nový počítačový tomograf a gamma kamera přijdou dohromady na 60 milionů korun. Nemocnice chce přístroje nakoupit s pomocí dotace z regionálního operačního programu. Ta by mohla pokrýt až 85% nákladů. Zbytek zaplatí Liberecká nemocnice, která je největším zdravotnickým zařízením v celém kraji. Lednový úklid sněhu přišel Jabloneckou radnici na 8 milionů korun. Pro srovnání, před rokem to bylo zhruba o třetinu peněz méně. Od začátku roku v Jablonci napadly zhruba 2 metry sněhu. Nejvíc město letos zaplatilo za odvoz sněhu z ulic a sídlišť. Na zimní údržbu Jablonec letos vyčlenil z rozpočtu celkem 18 milionů. Během dnešní noci a rána padaly na mnoha místech teplotní rekordy. Nejchladněji bylo poblíž Horské Kvildy, kde naměřili minus 38,1 stupně, a to v 6 hodin a 40 minut. Na Velké Jizerské Louce klesla rtuť teploměru na minus 36,7 stupně, Kořenov hlásí 35,3 stupňů mrazu a Držpach 31,5 stupně pod nulou a v Liberci bylo minus 23 stupňů. Jestli vás těchto údajů mrazí, tak věřte, že může být ještě hůř. Absolutní teplotní rekord je totiž minus 42,2 stupně a naměřili ho 11. února roku 1929 v Českých Budějovicích. Mráz dnes znovu zastavil železniční dopravu na Liberecku. Tentokrát nevydržela kolejnice v blízkosti železniční zastávky v Proseči nad Nisou. Vlaky nejezdily více než 3 hodiny.
Včera to byla trať mezi Turnovem a Sichrovem. Dnes mráz vyřadil vlaky v úseku mezi stanicemi Liberec, Vesec, Jablonec nad Nisou. I tady praskla kolejnice. Podobné problémy hlásí z celé republiky. Oprava prasklé koleje trvala zhruba 3 hodiny. První vlaky se na trať mezi Libercem a Jabloncem vrátily krátce popoledni. V úseku Vesec u Liberce Jablonec nad Nisou jsme nejezdili zhruba od 9:00 do 10:30, s tím, že zde byla zavedena místo vlaku náhradní autobusová doprava. Vlak z Harachova v 11:04 do Liberce, ten už jel v celé trase ve vlakové soupravě. Podle odborníků praskání kolejnic na bezstykových kolejích úplně zabránit nejde. Ve velkém mrazu mají kolejnice tendenci se smršťovat a tak logicky může dojít k poškození. Za kritickou teplotu se považuje minus 15 stupňů Celsia. Dnes na Liberecku klesla rtuť teploměru na minus 23, na horách dokonce pod 30 stupňů mrazu. Není divu, že napětí materiálu je při takových teplotách obrovské. Ohroženější jsou pochopitelně staré opotřebované koleje. Nový materiál je sice odolnější, při extrémních výkyvech ale může i ten popraskat. Jana Šrámková, Genus Plus. V Jizerských horách mráz odrazuje některé lyžaře. Podle provozovatelů zimních areálů jezdí méně lidí a ti, kteří přijedou, zůstávají na sjezdovkách kratší dobu. K obavám prý ale není důvod. Hory zalité sluncem teď nabízejí idylické obrázky. Na sjezdovkách ale žádná tlačenice nepanuje. Lidé mají strach z mrazu. Návštěvnost je jako teď menší po ránu, protože ty lidi se toho boje, ale nemusí se toho bát, protože tady vejš je teplota ve stínu kolem 12 a teďka na tom sluníčku jsou 4 stupně pod nulou, takže je krásný lyžování. My ještě jezdíme ve Dřichově vedle v areálu a musím říct, že tam ty lidi, co začali ty mrazy, taky upadly hodně. Jezdí jich míň, spíš přes poledne, ale ráno a odpoledne už je to mírný, jo. Pár lidí. Hlásili, že má být větší mráz, ale není to zase hrozný, dá se to. Ty lidi to slyšej. Tamhle dole, někde kolem Prahy, kolem Středočeského kraje a nejedou sem. Že? Máme 11 hodin, lidi najíždí až teďka na ty 4 hodinky, ono ve 2 zase odjedou, protože se zase jde do stínu, takže to už pak odjíždějí. Je tady krásný sluníčko a s ním je to teplý. No. V Hraběticích na Severáku doufají, že návštěvníky přiláká sněhový hrad, který tu roste už 3. den. Pracovní nasazení je vysoký. Pracujte, chlapci! Obnáší to 3 dny, 4 dny zasněžování, nasněžit tuhle hromadu a nějakých 200 až 250 hodin práce, tady kutání v ledu. Hrad by měl být hotový a přístupný od pondělka. Dá se projet na lyžích skrz, bude se dát vylíst nahoru, budou klouzačky z boku. Libor Tampier, Genus Plus. A nyní několik aktualit z východních Čech. Doslova fiaskem skončily snahy pardubických policistů a úředníků magistrátu, kteří se jako jediní v republice snažili trestat řidiče za používání tzv. Antiradarů. Z 9 zadržených řidičů podezřelých z používání rušičky policejních laserových zařízení na měření rychlosti nakonec pouze jeden motorista dostal nízkou pokutu, další vyvázli bez trestu. Mohla za to částečně i novela dopravního zákona, která výrazně stížila úředníkům dokazování. Nákladné antiradary sice ruší signál měřícího policejního zařízení, ale nově může být řidič jedoucí rychle, změřený novými policejními auty i na silnicích nižších tříd, která využívají jinou metodu měření. Královéhradecké kino Centrál neskrachuje, město mu totiž po schválení zastupitelstvem promine 400-tisícový dluh, který by jinak artové kino zrujnoval. Budoucnost známého královéhradeckého kulturního stánku se stala už dávno politickou záležitostí, když právě kvůli špatnému hospodaření odešel z funkce náměstka primátora jeho bývalý ředitel Leoš Kučera. Paradoxní je, že únorové zastupitelstvo bude v Hradci Králové schvalovat další podporu kinu Centrál, 1,5 milionovou mimořádnou dotaci a navýšení ročního grantu o 500 000. Pardubický VAK má přislíbenou dotaci na modernizaci biologické čistírny odpadních vod od Evropské unie, ale reálně hrozí, že oni stejně jako například Praha přijde. Z Fondu soudržnosti EU přitom žádal téměř 400 milionů korun. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže ale zpochybnil výběrové řízení na dodavatele. Uložil VAKu pokutu ve výši 9 milionů korun, proti čemu se město Pardubice jako hlavní akcionář brání a argumentaci, že vybralo špatně nejlevnější nabídku, považuje za lichou. Chcete opravdu zhubnout a udělat něco se svým tělem, pak si pořiďte přísného osobního trenéra nebo trenérku. Jednu takovou jsme vyspovídali. Je to mistryně Evropy v naturální kulturistice Petra Mazačová, která se s vámi rozhodně mazat nebude.
Hlavně ženy, ale i stále víc mužů řeší svou postavu. Často se vrháme na diety a cvičení, ale brzy nám dochází elán a vracíme se do starých kolejí a na řadu přichází takzvaný jojo efekt. A nám dojde, že sám to zvládne jen opravdu silně motivovaný jedinec s neuvěřitelnou vůlí. A proto jsou zde osobní trenéři, které můžete vyhledat například přímo v posilovnách. Tohle je mistryně Evropy v naturální kulturistice Liberečanda Petra Mazačová. Mě vždycky brali do fitka kluci, to jsem cvičila a hlavně mě se vždycky strašně líbily ty holky v tom muscle fitness. A vždycky jsem říkala, jak to vůbec můžou dokázat, to není možný. No, že, takže jsem vlastně chtěla to zkusit taky a povedlo se. A když třeba přijde nějaká boubelka do posilovny, lze se toho tuku jako zbavit? Určitě, každopádně určitě jo, ale samozřejmě musí dodržovat tomu jídelníček, což je pro ně docela jako těžký. Ale musím teda říct, že jako já jakožto osobní trenér, tak mám klientky, které výsledky opravdu mají, protože mě poslouchají. Jsi stává trenérka? Jsem. Když se na ně podíváš, tak co jim řekneš? Jakože tak, nakonec, já nevím, s čokoládou nebo... No, každopádně se podívám, jak ta ženská vypadá, že jo. Podle toho vlastně uděláme trénink a samozřejmě, že jim hned chci zjistit, co jako jedí, že jo. A hned jim z toho tři čtvrtě vyřadím. Podrobně se budeme péči o tělo věnovat v pravidelném pořadu Mazec, který je zaměřený na sport a zdravý životní styl. Romana Prošková, Genus Plus. Jabloneckým fotbalistům se na herním soustředění v Turecku daří. Po výhře nad polskou koronou Kilce porazili i úřadujícího mistra Moldávie. Také ve svém druhém přípravném zápase v Turecku byli jablonečtí fotbalisté úspěšní. Moldavský Kišiněv přehráli 1-0, když o vítězi rozhodl vlastní gol Ileska 8 minut před koncem, který nešťastně tečoval Lafatovu přihrávku. Dačia Kišiněv je aktuálně druhá v domácí lize. Jako úřadující mistr své země si letos dokonce zahrála předkolo Ligy mistrů. Trenér Komňacký dal šanci širokému kádru. Do utkání nasadilo rovnou 20 hráčů. Jablonecké fotbalisty čekají v Turecku ještě dva duely. V neděli se postaví lídrovi maďarské ligy Debrecenu a v úterý se rozloučí s tureckým zápasem se slavnou Steauou Bukurešť. Tolik minut regionu, u kterých se opět těším na viděnou.